Ahoj, vespolek, zdravím a vítám u dalších novinek kolem hry World of Tanks. Začnu tím, co máme. V nadpisu, respektive věcí, která se toho jen trošku týká. Během víkendových streamů jsme mohli mít Twitch Drops. Nevím, jestli vy jste z toho něco dostali. Já osobně, přestože mám ban za to, že jsem upozorňoval na nepravosti VVG na Twitch kanále, tak jsem dostal nějaký hasičáky. Takže jako budíš aspoň něco, maličko z toho padlo, ale není to důvod, proč bych na ty streamy nějakým způsobem koukal. Pokud byste získali nějaké lepší ceny, určitě se mi zmiňte dole v komentářích a my už jdeme na to, co se dělo. V sobotu 27. čiže klub rváčů. Vypsané soutěže, a samozřejmě někteří trošku problematičtější lidé a teď se připravte na Takovou dvou až tří minutovku hejtu. Uh, jedná se o to, že zatímco ostatní tvůrci obsahu jezdili z tu soutěž poctivě, tak uh, na 11, náš známý čítra podvodník, na to samozřejmě šel podvodem. No, v první řadě bych poděkoval několika odvážným, samozřejmě teď už zabanovaným, který si dovolili tu neskutečnou drzost napsat mu něco upřímného a kritického do jeho chatu. Věc, na kterou chci upozornit, že on jezdil tu soutěž v četě tří koordinovaných hráčů. Takže prostě souhra tří lidí místo jednoho hráče, jednoho tvůrce obsahu, jak nám tady píšou v podmínkách, že to budou tvůrci obsahu, to je sdělá organizovaná četa tří lidí. Tří lidí, kteří se podíleli na tom, aby jeden z nich měl nejvíce kilů, což znamená schytávali za něj rány, nastřelovali mu tanky a nechávali mu jenom tu jednu dorážku. Tímto způsobem samozřejmě, když spolupracují tři lidé, tak ty výsledky tomu odpovídají, takže tímto podvodem se mu podařilo v jedné kategorii, no neřekneme, že vyhrát, ale vypodvádět se na první cenu. V té souvislosti na fóru samozřejmě někdo chce nějaký výsledky, který do dneška jsme se oficiálně nedozvěděli, předpokládám, že jak se tady píše, tak náš VG stav se stydí ty výsledky někde zveřejnit oficiálně, protože byl několikrát na skutečnost, že se podvádí tímto stylem v klubu rváčů upozorněn a nereaguje nijak a jelikož to vypadá, že odměny byly rozdány, tak pravděpodobně tento podvod opět zůstane nepovšimnut. Nějaké výsledky se myhly na tom streamu, na top killy, tento Rakušan, myslím, že to je dokázal sám solově tým tří lidí porazit, takže klobouček, dostal si podvodníky na kolena. Bohužel těch 8 kg v četě, které teda byly naservírovány našemu podvodníkovi, stačilo na vítězství v jiné kategorii. S tímto a s tímto hráčem byli v četě a já tedy upřímně jsem si nevšiml, že by jeden z nich byl tvůrců tvůrcem obsahu ani jeden, nenašel jsem žádný obsah, který by tvořil Karelch nebo Tamas Langliel, čímž samozřejmě tady tu podmínku porušují. Co se dá dělat? s nikde v tvůrcích obsahu ani v komunitních kontributorech prostě nejsou, takže do soutěže tvůrců obsahu se zapojili lidé, kteří tvůrcem obsahu nejsou. VGčko tento podvod uznalo jako legální způsob, jak přijít k prémiovému obsahu. Prémiový obsah bude distribuován, ovšem bude distribuován pouze lidem, kteří platí peníze panu Číterovi Konvalinovi. Ostatní normální hráči jsou z této odměnové akce vyřazeni. Pouze ti, kteří mu tady platí členství, mají šanci toto získat, což znamená, že jenom ti, kteří dali peníze mají šanci získat prémiový obsah, což je Naplněním skutkové podstaty porušení těchto plavidel v e, smluvních podmínkách, že virtuální zboží se nemůže prodávat, nelze je směnit za hotovost. E, opět další porušení pravidel smluvních podmínek a všeho kolem hry. Takže pokud tohle projde v Wargamingu, vaše pravidla neznamenají vůbec nic. Když už prostě nefunguje žádný anti-cheat, žádná vnitřní kontrola firemní a nefungují smlouvní podmínky, ani licenční smlouva, tak je docela problematický. Ani pejskům se to nelíbí, tak je docela problematický vám cokoliv věřit. Poslední taková hořká kapka toho, co se děje teď momentálně kolem hry, jsou vypuknuvší války klanové na globální mapě, což samozřejmě obnáší to, že někteří hráči budou přijati do klanů, přestože ne, nesplňují vstupní podmínky, za nějakou revanš dostanou tank odměnový, v zákulisí se hovoří, že momentální cena za Chieftaina je kolem 3000 u těch klanů, kteří mají jakous takovou záruku, že se Chieftaina podaří věc. No a pak z těch klanů zase odejdou po těsně po skončení kampaně. No, a teď už k něčemu veselějšímu, ale co nás čeká příští měsíc mimo Battle Passu a to, že bude pokračovat ta rozvleklá oslava narozenin, která teda je tak rozvleklá, že vypadá, jako kdyby žádná ani nebyla, těch globálních mapek a tak dále. Je tady tank rewards. V dalším příspěvku se k tomu drobně vrátím. VGčko nám zatím říká jenom, že budou a to od zítra. Co mě celkem zajímá a taky bude, od zítra je Highway Rock a píšou tady něco o zběratelských autíčkách. Nevím, co si pod tím mám představit, doufám, že se to nebude týkat kolečkářů. Další akce, které nás čekají příští měsíc, jsou na zálohy vrcholek stromu, kde bude T57 Heavy a kadibutka prchající na pásech nějaký bonusy pro posádku, zkušenosti navíc a tak dále. Eee, ten Highway rok mě docela zajímá, ta akce, nevím, co z toho vypadne, jsem na to docela zvědavý. A teď už k Tank Rewards. Určitě vás zajímá, co v Tank Rewards bude za tančíky odměnové. Na Heat News to samozřejmě víme, bude tam RAM 2, AC4 Experimental, což jsou docela nezajímavé věci, a FV201, což je novinka v Tank Rewards a Uh, přestože to je takovej nic moc šrotíček na pásech, tak asi jediná věc pro mě osobně, kvůli který by se možná vyplatilo to hrát. No uvidím, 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 jestli tento měsíc do Tank Rewards vůbec půjdu. Uh, sázky na fotbal se nekonají, protože se nekoná žádný fotbal, na který by šlo sázet. Takže Match Days momentálně odstávka. Na hate news se ještě na chvíli vrátíme, doktorů v nedělní koutek samozřejmě, droboučké změny, je tady i ten tankfest, tabulka a tak dále, takže pokud doktorovo povídání máte rádi, tak vesele do toho. Je tady mimo jiné i upoutávka na náš hit News Discord, takže pokud chcete přijít někam debatovat bez toho, že by vás za kritiku chtěl někdo banovat, slušně podanou v rámci pravidel samozřejmě, tak jste vítáni. Mimo jiné odkaz tady u mě v kartě komunita, když si rozkliknete, tak by tam někde měl být. Jak jsem slíbil posledně, tak jsem dal dohromady článek e, o podrobnějších statistikách polských tanků na pátém a sedmém týru. Bohužel na 6. týru zatím ještě e, statistika nevyšla, co se dá dělat. Snad za chvíli, někdy, možná. A v rámci tady těch tančíků polských e, už jim dávají finální kabátek. Takže další odkaz, který bude pod videem, bude Galerie. Na CS44 a na DS LNŽ. to je strašný název, myslím, že budeme muset vymyslet nějaký přezdívky. Každopádně tančíky už jsou kompletní, jsou všechny detaily na nich, takže vydání je zase o krok blíž. Poslední z Heat News je recenze uh, Waffentragersteira, uh, toho tančíka uh, odměnového za poslední tank Rewards. Uh, něco maličko z historie, protože tank je to v podstatě reálný, existující. Uh, a samozřejmě to, co vás zajímá, to, co je ve hře a nějaké srovnání, celkem důkladná recenze a na závěr nějaký screeny od Kipinky, čímž tímto jí děkujeme. Další věc, která bude v odkazech a v prvním připnutém komentáři, jsou nějaké rendery už finálního stavu K91.2. O tom už jsme tady mluvili, mluvili před další delší dobou. Uvidíme, jestli se nám potvrdí informace, za co to bude odměna. Na Armored Patrolu z Tank Festu virtuálního vyšel ještě jeden kód, tentokrát je to jenom invite kód, takže pro nové účty. Můžete to zkusit pak, když třeba budete nějaký rekrutační účet nový zakládat. Nevím, jestli bude platný nebo jestli platili jenom po dobu Tank Festu. Vyzkoušejte, uvidíte, každopádně je v tom kódu. Matilda s posádkou, s garážovým slotem, 7 dní Prémka a pronájem na 10 bitev v Tigříka 131 a Shermana Firefly. Můžete vyzkoušet, já zatím nějak nemám náladu na další grindění, dalšího účtu, takže zatím ne. Co nám pomalu končí? Je sandbox. Sandbox skončí 2. července odpoledne, těsně po obědě. Takže máte poslední šanci si ty změny vyzkoušet, to nové vybavení a případně získat nějaký den prémka, který za to byl, když tam nalezíte do zbytev, nebo přístup k dotazníku. Pakli, že budete ti, kteří se chtějí ptát, protože mě se ptát nechtějí, co se dá dělat, asi ví, co bych jim odpovídal na to. Posledně jsme odfalakli obrázky, takže tentokrát tu máme hned tři nové obrázky, které jsem ještě nikde jinde než u mě nezaznamenal. Jsou z ruského Facebooku, takže tady je TS5.1, T4400 a to je tuším T28, když tak mě opravte, že plácám kraviny z videí z YouTube bych vám rád doporučil jednak deníky vývojářů, který se dostali k updateu Uh, kdy zažila firma už trošinku studenou sprchu od hráčů, že ne, všechno je skvělé a úžasné. Uh, pak nájezd nice, tank parádu, uh, pokud byste si chtěli užít nějaké tankové a teda spíš obrněno-autové motory, je tam závěr 34, tak si to dejte pořádně na hlas, protože to stojí za to, je to docela borčus. A tyhle zvuky tankové, kdyby někdy byly ve hře, bylo by to moc fajn. Tyhle zvuky kolem hry asi nechcete úplně slyšet, protože se jedná o sestřih všech různých výbuchů hněvu kolem hry a streamerů. Tak se když tak u můžete pobavit a na závěr jedno sestřihové video od Zeky na tentokrát. To je vážný přátelé ode mě všecko, mějte se moc krásně, hrajte si, hrajte poctivě ne jako konvalina, žádné volné kamery a lagy a podobné věci a nějaký ty lajky, komentáře, sdílení, když to znáte, děkuji za to, za vaši přízeň. Zatím, pápa. Pá. pá.